Pěkný den, milí posluchači. Po delší odmlce vás vítám u dalšího dílu podcastu Hovory z komory. Dnešním hostem bude podnikatelka Jolanta Kovářová, učitelka pořádku, koordinátorka stěhování, milovnice vědomého minimalismu a života jako takového. Vítejte, paní Jolanto. Dobrý den. Kdy jste se rozhodla, že budete pomáhat lidem s pořádkem a minimalismem? Já jsem se rozhodla pravděpodobně v momentě, kdy jsem musela přestěhovat maminku do zařízení, kde bylo o ní pečováno 24 hodin. A pak najednou vám zůstane byt 3+1, do kterého se jenom přinášelo, nic se neodnášelo. Takže a já jsem byla sama, která jsem to musela tam nastolit ten pořádek, ale bylo dobré to, že mamka žila, takže jsem se jí mohla zeptat, co s tím mám udělat. I tak mi to zabralo několik měsíců a najednou jsem zjistila vlastně, co jsme schopni všechno za život nahromadit. A jak málo vlastně potom v životě potřebujeme. A ještě v tom stejném roce jsem se rozhodla se i já přestěhovat. Takže to byl takový rok 2014, který byl takový hodně čistící a začínající. A tam jsem zjistila, že jsme sběrači a že máme hodně věcí, ale když se stěhujete, tak to opravdu musíte protřídit, protože se vám to nechce stěhovat do nového prostoru. Vy vlastně na svém webu zmiňujete pojem úklid zevnitř ven. Částečně navazujeme na předchozí otázku. Co to znamená? Úklid zevnitř ven je to, že se nejdřív musíte rozhodnout v hlavě, že něco chcete se svým životem a se svým domovem udělat. To je úklid zevnitř ven. Protože nic nezačne jenom tak, že přijdu domů z čista jasná, řeknu tak a dneska tady udělám velké pořádky a velké čistky. Takhle to prostě není. Vždycky je to v té hlavě. Najednou si řeknu, že takhle už žít nechci, že toto už mi nevyhovuje a že chci něco s tím udělat. Takže tam vždycky všechno začíná v hlavě rozhodnutí, že nejdřív hlava a potom prostor. Z vaší zkušenosti, jak dlouho trvá takový proces, než se vlastně uklidí ta hlava, abychom mohli najít zpátky lásku k tomu domovu? Jak dlouho to trvá u každého jinak. Každý člověk to má opravdu jinak a velice často děláme tady tento úklid, to rozhodnutí v době, kdy jsme v nějaké fázi přechodové. Například se chceme stěhovat, nebo k nám se někdo nastěhuje, anebo se někdo naopak odstěhoval. Velice často, když děti odejdou z domu, tak rodiče se najednou rozhlídnou a řeknou, aha, co my tady v tom velkém domě budeme dělat. Jo, je to změna práce, cokoliv, jakýkoliv tento moment, tak pak je tam ta změna, kdy se rozhodnete, že chcete něco udělat. Ale tak, jak se ptáte, jak dlouho to trvá u každého jinak. Vy jste vlastně žila v 5 zemí na 16 adresách. To je šílené číslo. Jak vás to osobně změnilo? No tam je právě to, že když se tolikrát stěhujete, tak tolikrát vidíte ty svoje věci a vlastně vidíte, když se někde přestěhujete a pak se stěhujete někde dál, za jak krátkou dobu jste zase schopni spoustu věcí nahromadit. Takže to vás opravdu přiměje k tomu, že už potom nehromadíte, protože víte, aha, co když se zase budu stěhovat, nechce se mi to zase třídit a stěhovat hromady věcí. Proto. Ale vím, že jsem do Ameriky třeba přijela s jednou velkou kabelou a když jsem se po letech vracela zpátky, tak jsem měla 14 krabic. A to už jsem to hodně protředila. A myslím si, že to je to hlavní, co si člověk řekne. Ne, nehromaď. A proč si myslíte, že tolik hromadíme jako lidi? Já si myslím, že to máme někde v genetice. Třeba která jsem žila v době, kdy jsme toho moc neměli, tak teďka, když můžem, a ještě na to máme i ty finanční prostředky, tak to je takové ty rychlé malé radosti. Velice často naše nákupy, to není to, co potřebujeme, ale že si potřebujeme udělat radost. A něco si nového koupit je ta nejrychlejší radost. Takový rychlý dopamin. Rychlý dopamin, ano. A pak najednou přijdete domů a najednou řeknete, proč jsem si to koupila a strčíte to dozadu do skříně. Když chodím k lidem jim pomáhat s tříděním například skříní, tak nacházíme spoustu věcí, které ještě mají visačky, které někdo vůbec, to je ten emoční nákup. Emoční nákup.
Pojďme se trochu přesunout té podnikatelské části. My vlastně natáčíme dneska 9. díl tohoto podcastu a vy jste první ženou. Co to pro vás znamená být ženou podnikatelkou v dnešní době? Co to přináší? Určitě žena podnikatelka v dnešní době je mnohem lepší být v dnešní době, než třeba, že jak byla moje máma nebo babička, to už ani nemluvím. Být ženou podnikatelkou je ale určitě těžší, než být mužem podnikatelem, protože nějak na ženy se ještě pořád pohlíží na tak, že ta žena má jinou funkci tady mezi náma. Ale já si myslím, že ženy podnikatelky jsou úžasné, protože oni do toho jdou srdcem a opravdu mají větší empatii a myslím si, že je to fajn, že je mezi náma čím dál víc žen podnikatelek. A vy jste si osobně myslela, že budete podnikatelkou, nebo to přišlo s věkem, se zkušenostmi? Víte, co to přišlo, když jsem se vrátila ze zahraničí, tak jsem začala pracovat v Brně v jedné firmě, v kanceláři na zahraničním obchodě a tam jsem zjistila, že toto není vůbec moje cesta. Vůbec. Zavřete mě do kanceláře a já tam uhynu jak kytka. To opravdu ne. Takže jsem pak dostala příležitost jít učit angličtinu a to už jsem vlastně začala v tom roce 96 podnikat. Letos to bude 30 let, to je krása. Takže jsem začala učit a tím pádem jsem už nebyla zaměstnaná, jsem na volné noze a pak v tom roce 2017, kdy jsem se stala vlastně první KonMari podnikatelkou. Ano. Organizers, to je KonMari Organizers. Ano, úplně přesně navazujete na moji další otázku. Můžete posluchačům vysvětlit, co tato certifikace KonMari obnáší, přináší? Takže počkejte, kdy to bylo? Když to bylo 2017, tak to bylo rok předem. To už jsem 2 roky bydlela na nové adrese. Maminka bydlela v tom zařízení, kde měla tu péči. A já jsem zjistila, že ty skříně jsou zase neukliditelné. Víte, co jsou neukliditelné skříně, Teresko? Když je tam tolik oblečení vlastně nahromaditelné za celý život, že vlastně, nebo jinak, když vlastně je tam tolik emočních věcí, které nechceme vyhodit a velmi těžko se nám to vyhazuje. Taky, ale pak je to i ty skříně fyzicky, že jsou tam police, které jsou vysoké a ty skříně jsou hluboké. A my tam nejsme schopni, protože tam pořád skládáme ty věci do těch komínků a to není schopno udržet pořádek, protože když vytáhnete ze spoda něco, tak se vám komínek celý zboří. Takže já jsem vlastně po těch 2 letech, vy to slyšíte, že mám ty polské kořeny a já čtu jsem chodila do polské školy, takže čtu polské knížky, polské časopisy a asi v roce 2016 jsem našla nějaký článek v polském časopise, kde byla Marie Kondo, která mluvila o tom, jak si udělat pořádek jinak. Mě to velmi zaujalo, protože jsem zkusila už předtím všechny metody a nefungovaly, tak říkám, no nic, tak běž na to. Takže jsem udělala opravdu tu drastickou takovou přestavbu nebo reformu ve své skříni a udělala jsem ten pořádek podle Marie Kondo. Začala jsem googlit, našla jsem si ji a řekla jsem si, no výborně, až ona udělá někdy kurz, že bude školit ženy, které to budou dál předávat, tak se do toho přihlásím. A trvalo to asi rok, kdy přihlásila jsem se do jejího newsletteru a pak jsem dostala, že ona bude dělat kurz a ještě to dělala v mém milovaném městě v New Yorku a to jsem řekla, tak to je nějaké znamení, tam musím. Takže jsem se přihlásila na kurz k Marie Kondo, která nás školila 3 dny na Broadwayi, tam někde v nějaké krásném místě. A potom nastala doba certifikace, což znamenalo, že jsem musela udělat 3 domácnosti, 50 hodin. Musela jsem ovšem napsat zprávu, poslat to tam na centrálu do New Yorku a oni pak to všechno přečetli a pak ještě bylo písemná část a ústní část a pak jsem se teda stala KonMari konzultantkou v roce 2017. Krásné. Bylo 18. 17 byl kurz, 18 jsem se stala. Máte nějakou domácnost nebo nějaký příběh, který ráda vyprávíte, který jste přišla vlastně z toho úklidu nebo
opravdu ve vás zůstal? Určitě mám 2. Jeden mám, ten není přímo můj, ale je právě kamarádky z New Yorku, která říkala, že si ji objednal nějaký pán na úklid. Tak v 9 ráno se domluvili, že přišla. Ona přišla a pán byl oblečený v kabátě, předávali klíče a říká, výborně, přijdu v 5. A ona mu říká, no ale tak to nefunguje, já tady jsem vám nepřišla pouklízet. Vy ne? A ona říká, ne, to budete, a kdo to bude dělat? Ona říká, to budete dělat vy. Pan byl velmi překvapen, že on si má uklízet ve svém domě, protože na to nikdy nebyl zvyklý. Ale když si sedli a vlastně probrali to, že vy nemůžete nikomu uklidit jeho domácnost, pokud nevíte, co tam ponechat a co poslat dál. To musí opravdu udělat ten člověk. Takže když to prošli, tak pak začali uklízet ne ten den, bo pan na to nebyl připravený, ale později. A když vlastně opravdu udělali ten decluttering, že vyhodili to, co už tam nebylo potřebné, tak pan se rozhlídnul a říkal, proč já tady bydlím v tak velkém bytě. A vlastně vždycky na začátku se zeptáte, proč to chcete udělat. Jak chcete žít poté, až si svůj domov uklidíte. A on řekl, no já jsem chtěl vždycky cestovat, ale ten zaneřaděný domov mě nepustil, takže pan začal cestovat. A pak ona říkala, já jsem se k němu vrátila po roce, jako že mu psala a on říká, já jsem ten velký byt prodal, koupil jsem si malý a teď za ty peníze cestují. Tak to je krásný příběh. To je jeden. A můj osobní, že jsem měla kurz s ženami a říkala jsem jim, takže vy se rozhlídnete a všechno, co vám nevzbuzuje radost, tak to pošlete dál. A ta jedna paní po roce jsme se potkali a já říkám, tak jak se vám to povedlo? Ona říká, no já jsem tak uklízela a teď jsem se podívala na ten gauč a tam ležel ten můj přítel. Já říkám, ne, říkejte mi, že jste ho poslala pryč. A ona říká, no poslala. Řekla jsem mu, že už ve mně nevzbuzuje tolik radosti. A já říkám, neříkejte mi, že jsem vám rozbila vztah. A ona, ne, naopak my máme lepší vztah, než jsme měli. Pořád jsme spolu zůstali, ale každý bydlíme jinde. Mm-hmm. A co bylo úplně nejžeštější, co mi na to řekla, že po 10 letech jsem přestala brát antidepresiva. A to je za mě úplně nejvíc. Jo. Když si uděláte ten pořádek kolem sebe, tak se vám vyčistí i mysl, i vaše emoce, i všechno. A to je ten přesah. A potom je uklizeno v hlavě. Pak je uklizeno v hlavě, přesně tak. Zůstaňme u toho ženství. Vlastně ženy možná mají, nebo říká se, že ve společnosti mají větší nátlak než muži, ať už na mateřství, potom na samotnou kariéru. Jak vlastně radíte třeba ženám, jak pracovat s pocity viny nebo tlakem, když vlastně všechno nefunguje podle jejich očekávání? Třeba v té domácnosti je... To není jejich očekávání. To je vina je to, že nesplňují očekávání druhých. To je pocit viny. Protože na ženy je kladen ten důraz, že žena musí být vlastně dokonalá. Musí mít dokonalou domácnost, musí být dokonalá máma, když chodí do práce, tak tam taky musí být dokonalá. A je na ní kladen opravdu velký nátlak. Když si jenom vemete mateřství, tak ta máma to dítě nosí těch 9 měsíců. Opravdu je to znát na jejím těle, na její mysli, pak se dítě narodí a zase je to všechno na ní. To dítě by bez ní nepřežilo, takže tam už je ten nátlak. A pořád je to na ní. A když se žena pak dostane do nějakého věku 50 let, tak se dostává do takzvaného, ona je v takzvaném sendviči. Víte, co je to sendvič, žena v sendviči? Že je na ní tlačeno z obou stran. Z jedné strany jsou tam její rodiče, anebo ještě i rodiče manžela. A z druhé strany jsou to děti, které už třeba zase mají děti, takže jsou to vnoučata. A ona ještě pořád chodí do práce. Takže si vemte, kolik je na ní kladeno. Když přijde víkend, tak místo, aby si ona odpočala a udělala něco, co ji fakt baví, tak ještě jí zavolají děti a řeknou, mami, nepohlídala by si nám děti, ať si můžeme odpočinout. A nebo jde k rodičům, kde jim jde nakoupit, uklidit, uvařit. A kde je ona? A kde je ona? Kdo se jí kdy zeptá, Maruško, kdy jsi dělala něco, co tě baví? A to je to, co mě zase baví, tam, že nám připomínat, aby měli i svůj život. Mm-hmm. Tak co byste obecně tím, že nám vlastně poradila? Jak si vlastně udělat ty své vlastní hranice, aby nebyly v tom sendviči? Aby se naučili říkat ne.
Aby si řekl, já z Loňska mám krásnou větu. Ne je celá věta. Mami pohlídala by si nám děti? Ne. A nemusíte vysvětlovat proč. Ne. Protože buďte trošku ženy k sobě sobecké. Nebo lidi si myslí, že jste sobecké. Já si myslím, že je to sebeláska, že musíte o sebe pečovat. Protože potřebujete taky žít po svém. Nejenom jak to chtějí všichni okolo. Když třeba srovnáte mladší a starší ženy, vidíte mezi nimi nějaký rozdíl? Jestli třeba už mladší ženy to si umí nastavovat ty hranice lépe než ty starší ženy, nebo pořád je to takové podobné? Ne, já si myslím, že vy mladé holky už to zvládáte. Že vy už jste opravdu někde jinde a bude to tím, že cestujete, že máte tu svobodu cestování, že nejste tady zavřené v té kleci, jak jsme byli my, v čem já jsem vyrůstala. Pak jsem teda utekla tady z té klece, protože jsem to nemohla snést. Ale vy už vidíte, že jinde se žije jinak, že tam v zahraničí opravdu se ženami už se jedná jinak. Tam už není taková ta velká propast muži, ženy, ať je to ve financích nebo v čemkoliv. Tam opravdu se k té ženě vzhlíží a v některých opravdu kulturách se k ženám vzhlíží víc než k mužům. Však žena je ta, která vytváří další generace. To je ten nadhled, který přináší to cestování. Určitě. Určitě. Pro mě bez cestování by nebyl život. Soucítím s váma úplně přesně. A proto já to vidím i na vás, na mladý holka. Já vám strašně fandím a jsem hrozně ráda, že se to takhle mění. Děkujeme. Vy jste si dneska tady přinesla 4 knížky. Mohla byste mi k tomu něco říct? Určitě co to jsou mohla. za knížky? Víte co, tyto knížky vlastně jsou knížky, které mě hodně nějakým způsobem nasměrovaly. Takže toto je vlastně první knížka, to je Marie Kondo. Tady od této to začalo, ono se to jmenuje Life Changing Magic of Tidying Up, což je život měnící magie, když si uspořádáte domov, protože angličtina má tidy a clean. A vlastně to byla moje první knížka, když jsem ji přečetla, podle ní jsem to udělala. Pak tady tu jsem si koupila v tom New Yorku a to je krásná manga a tu jsem si nechala i od Marie Kondo podepsat a ta je taková fakt, do vlaku ji přečtete z Prahy do Ostravy a víte, jak na to. A u nás se tato knížka přeložila jako zázračný úklid a já tento název nesnáším, jo? Protože zázrak to není. Zázrak je tehdy, až si všechno uspořádáte, ne tehdy. Ale v té době, kdy vlastně já teďka uspořádávám, tak jsem zjistila, že není jedna metoda, která by fungovala pro všechny. Opravdu není. A to, co funguje v Americe nebo v Japonsku, nemusí fungovat u nás v Čechách nebo v Polsku nebo na Slovensku. A já jsem na své cestě potkala úžasnou ženu, která se jmenuje Margareta Magnusson. Bohužel jsem ji nepotkala naživo. Ona je Švédka a ona tu knížku napsala, jak říká, napsala jsem ji mezi 80 a smrtí. A tato knížka se jmenuje Životní úklid. Ale ona ji napsala v švédštině a je to jako úklid před smrtí. Ten název přesně znamená úklid před smrtí, proto já jsem i na svých stránkách můžete najít, nebo v mém blogu můžete najít, že tam mám metodu UPS. A z angličtiny UPS je něco, že se nepovedlo, ale tam je to normálně český UPC a UPS a je to jako úklid před smrtí. Protože u nás my se smrti bojíme a vůbec o ní nemluvíme a je to u nás takové nějaké tabu. Protože se toho bojíme, ale když budeme na všechno připraveni, tak se nemáme čeho bát. A právě ona tam říká, tam je právě ta metoda podle ní, aby jsme převzali zodpovědnost za své věci a udělali si pořádek za života ve svých věcech. A ve své hlavě. A ve své hlavě, ano. Všechno začíná v hlavě. I ona se, paní Margareta, musela rozhodnout, že takhle v tom velkém bytě, kde má příliš mnoho věcí, kde měla i drahé věci. Ona má 5 dětí a ona říkala, jak když umřu, tak ti děti se tady budou hádat, kdo si co veme. Víte, co udělala? Všechno to radši vyhodila. Ne, prodala to. Ona prodala ty obrazy a rovným dílem to rozdělila dětem. Za života.
Ne až potom, protože děti potřebují peníze za vašeho života, ne až vy, když někdy, nebo já, když někdy umřu. Jo, že je to takové opravdu, ona je velmi veselá a celý ten úklid podle ní je takový veselý. Proč to neudělat? A kdybyste podle vás měla říct, jaký je největší mýtus o úklidu a obecně o organizaci těch skříní a všeho tady tohoto? Obecní mýtus je, že velice častá věta, když přicházím k lidem, tak mi řeknou, víte, my máme málo místa. A já jim vždycky řeknu, nemáte málo místa, máte příliš mnoho věcí. A velice často, když najednou začneme uspořádávat a úplně prvně vždycky musíte začít tím, že začnete vyřazovat, musíte vyhazovat, protože to nejde nic uspořádat, když toho máte hodně. Každý člověk je schopný uspořádat, když má málo věcí. Úplně každý. A když je toho hodně, tak se v tom začne ztrácet. A ještě lidé, kteří mají třeba poruchu ADHD, tak to je úplně problém, protože když oni toho mají hodně, tak vůbec neví z té strany se toho chytit. A tak pak jenom přidávají. A často se stává, že když začneme uklízet, tak najdeme třeba 4 váhy kuchyňské. Protože já říkám, proč máte 4 váhy? No já jsem ji nemohla najít, tak jsem šla a koupila, protože je všechno jednoduché koupit. A za velmi přijatelnou cenu, ale pro mě není žádná cena přijatelná, když to nepotřebuji. My se tady sice dneska bavíme o tom, jak nemáme hromadit věci, ale jaký je předmět, bez kterého byste se v domácnosti nemohla obejít, nebo opravdu ho potřebujete? Kávovar? Nebo jestli takový je? Kávovar, ano. Kávovar, postel a elektrický kartáček na zuby. A tam to končí. Všechno, samozřejmě to jsou věci každodenního užitku, které potřebujete, jo. Ale opravdu vím, že když se mi pokazí kartáček, tak si jdu koupit nový, když se mi pokazí kávovar, tak si jdu koupit nový. Jo. Postel je samozřejmě jedna z nejdůležitějších, možná úplně nejdůležitější část, kterou máte ve svém bytě. A vždycky říkám, nikdy nešetřete na posteli. Stůl si můžete koupit z druhé ruky, židle si můžete koupit i z druhé ruky, ale postel si vždycky kupte, jak nejlepší můžete. Madraci, aby byla nejlepší, protože vy se potřebujete dobře vyspat. Spánek je základ. Spánek je základ všeho. Paní Jolanto, my se už blížíme ke konci a já bych vás chtěla poprosit, jakou radu byste teda dala všem posluchačům do života, jak vlastně si uklízet v hlavě, v sobě, kolem sebe? Já bych jim dala radu, aby jsme byli na sebe laskaví. Aby jsme nedávali sobě vinu, že ten nepořádek u nás doma je takový protože jsem líná, protože jsem divná, protože nejsem schopná to uspořádat. My toho máme, toho je na nás hodně, všude. A ženy, které opravdu nedokážou ten pořádek udělat nebo udržet, to není proto, že jsou líné, ale protože jsou unavené. A že jsou na všechno sami. A u nás ještě opravdu není zvykem, aby žena, která chodí do práce a měla děti, aby ještě měla paní, která jí přijde jednou za čas uklidit nebo pravidelně uklidit a pomoci v domácnosti. A nemůžeme očekávat od žen, že všechno budou zvládat na 100%. Takže já bych chtěla, aby jsme byli na sebe mírné a uměli si říct si o pomoc a naučili se říkat ne. Bez toho, aby jsme to potřebovali vysvětlovat. To je krásné zakončení. Děkuji vám moc, že jste přijala naše pozvání a za toto krásné povídání. Myslím si, že to bude inspirativní, možná nejen pro ženy, ale i pro nějaké muže, aby třeba i na své ženy začaly být laskavější. A to si přeji. A děkuji. Já taky děkuji, Teresko, za pozvání. A na vás se budu posluchači těšit u dalšího dílu podcastu Hovory z komory.